Teďka na hajzlíku jsem si uvědomil, že my jsme lidem neřekli v tom úvodním videu, že se tady běží Elite 15. Tak jedu intervaly na pás, ale bez těch stanovišť, ty vole. Nechtěl bych urazit naše krásná, něžná pohlaví. No ale dobré ráno. Točíš? Baví tě to? Máš moju kšiltovku? Jo. Tak jsme tady. Po 5 hodinách cesty, kdy to David skvěle očoferoval a já jsem si hodil nohy nahoru, jsme ve Varšavě, kde nás čeká mega crazy víkend, protože teďka byl vlastně taper week. 3 až 4 dny jsem měl fakt jako hodně rest dny a už to ve mně úplně vře ta energie ještě k tomu, když prostě sachrujeme každý den. A čeká nás zítra Hyrox Pro Solo, Hyrox Double Pro Men v sobotu večer a v neděli ráno Mix Double. Takže bude to hodně, bude to tady na tomhle krásném národním stadionu ve Varšavě a my jsme z druhé strany, takže musíme jít najít ten správný vchod, protože z Tadyka se tam nedostaneme, takže let's go, jdeme na to, pojďme. Jsem mega schodu, takže nemůžu. Dělám lístky, kámo. Dělám si prdel. Víš, jak jsi říkal, že tady bude horko? Není. My jsme ocasové. Teďka na hajzlíku jsem si uvědomil, že my jsme lidem neřekli v tom úvodním videu, že se tady běží Elite 15. Že je tady major. Já jsem jenom řekl vlastně o těch závodech, které tady běžím. Takže jsme tady už o den dřív, protože dneska se tady běží sola v mužích a ženách Elite 15. Tak se jdeme kouknout na profíky. Je prostě nádherné, jak si holky takhle stoupnou do kolečka, taková slepičárna a potom na trati je to jako mega boj, ale myslím si, že fakt v tom Hyroxu je to tak, že reálně se ty lidi jako mezi sebou baví a jsou kamarádi. Že to je jako ta rivalita jenom na trati. Hej, chápeš to? To je úplně neuvěřitelné. To je ještě rychlejší než v televizi. Lidská, to je rychlejší než v televizi, oni sprintují prostě, neuvěřitelné. Dívej, tady to vypadá, že jsou úplně pomalé prostě, ale tady jako moc pomalé nejsou. Jenom větr. Tak jedu intervaly na pás, ale bez těch stanovišť, ty vole. Že jsem si teďka tak představoval, když kolem mě probíhali, jak ve Lvím královi ušlapalo to stádo buvolu toho tatínka od Simby, tak jsem si připadal, že bych vypadal. Stádo pakoňů, ne buvolu, pakoňů. Utěkaj, jak kdyby tě někdo honil. To je dobrý šupec, vole. Hukot. Jedním slovem hukot. Tyjo, tak máme to za sebou. Moje odhady moc nevyšly s tím světovým rekordem, protože Alex se potom nějak rozjel a padl nový svěťák pod 52 minut. Extrém. Absolutně nechápeš, když seš na tom místě a čumíš na ně, jak ti lítají zprava doleva, odjedou ty stanoviště úplně jako bez vydýchání, bez ničeho. No, takže jsme plní adrenalinu. Ráno v 8 nás čeká první závod tohoto víkendu, tak doufám, že dneska dobře usnu, dobře se vyspím a zítra se vidíme buď to ráno u přípravy, nebo na startu.
čekáme na taxíka a tak jsme přemýšleli o tom, co jsme nahráli a nechtěl bych urazit naše krásná něžná pohlaví, krásné něžné pohlaví, jedno, takhle jsem to chtěl říct. A samozřejmě běžely i ženy a tam padl taky svěťák, Joanna nesklamala, napálila to tam myslím, že o 1,5 minuty dolů ten svěťák, takže fakt jsem zvědav, kam se Hyrox a jeho časy posunou, protože jenom tenhle rok se to, vlastně tuhle sezónu se to zlepšilo asi 2x nebo 3x u žen i u mužů, takže zajímavé, uvidíme, kam se to bude vyvíjet dál. No ale dobré ráno. Dobře ses vybucal. Zdravím. Kámo, už tady hodinovou chůl se připravujeme. Toastík s medem od Knedly z jeho včelí na Kněždu Báhochu, nejlepší. A bacha, Street Sládec jde první Hyrox a večer má rozlučku a jde 6 hodin z Varšavy, takže tomu fakt nezávidím. Kámo, má temp, kolik máš? Na 90. Už jsi sedl, tak má 90. A před chvíli stál z postele a 110. Ale borec zhubl 14 kg za 2-3 měsíce, takže jako klobouk dole a těším se na jeho závod. Škoda, že běžíme zároveň, já vybíhám vlastně půl hodiny po něm, takže ho maximálně plácnu po zádech. Budu tě tlačit, Jo, bude potřeba. to Aspoň psychicky. Pojď si dát snídaní, nebo nestíháš. Nechápu kameramany, furt spiju. Prostě spíte jindy. My potřebujeme, abyste točili, když potřebujeme, abyste točili, a ne abyste spali. Chápeš? Kámošu, došly mě ty nové boty, došly mě ve středu, byl jsem v nich 3x běhat, je to úplně stejná velikost jako tady tyhle, úplně stejný typ, ale nějak mě z nich bolí kotníky, nevím proč, takže see you later. Odběhnu v nich poslední 3 závody a na tyhle už se těším prostě na příště. Točíš? Baví tě to? Máš moju kšiltovku? Jo. Dívej, máme tady hruďák, gely, elektrolyty a to je všechno, co potřebujeme. Dáme to k tobě, Dave, to potřebujeme dát. Tady tohle jde do hajzlu. Kámo, můj svět se úplně změnil, protože Sládec mi teď řekl prostě jednu důležitou věc. Hlava rozhoduje závod. Vytesat do zdi, do kamene. Sládec dneska běží s tričkem a slíbil mě, že až zhodí dalších... Kolik vážíš teď? Kolik jsi říkal, že teď vážíš? 108. 108, takže ještě 9 kg, až bude mít pod 100, tak jde bez trika. Jak pořádný ten Hyrox šampónek. Prostě to je umělecký záběr, to nemůžeš pochopit. Nechápu, proč musím furt někomu něco vysvětlovat. V hlavě jeho chud takový chaos ze závodu a ještě furt něco vysvětloval. Ale sedačky, hochu, jako na celém stadionu, kožené sedačky, velká bomba. Skoro jak na Slávii, tyjo, červená, bílá. Stane se někdy, abych na něco nezapomněl, by mě úplně nesnáší tam, ale já fakt si myslím vždycky, že všechno mám. A 5 minutes later, sakra, já jsem něco zapomněl, no, že jo, celý vlastně ten můj předzávodní mix byl blbý jako. Takže warm-up začnu ještě takhle navlečený jak hezký map, protože je tady kosa a nechci prochladnout. Dám pár koleček tady nahoře na rozklus, pak se budeme podívat na Sládeca, na jeho Skyair, pár koleček. Warm-up zóna a jdeme na to. Musím říct, že poprvé na Hyroxu se cítím fakt jako připravený, fresh, dobrá příprava vlastně proběhla bez nějakého zranění, bez nějakých komplikací. Docela dobrý spánek, strava, všechno vychytáno, takže na dnešní závod se fakt strašně moc těším. Doufám, že si to i využijete. Kameraman, že natočí dobré záběry a že tam padne těch hodina 12, no. Hodina 12, hodina 11 by bylo super. Je ten progres prostě postupný, já s ním počítám. Konzistence, plán, progres, proces, znáte to. Takže jdeme na to.
return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back question. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Nah, can I kick it? Thank you, yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go fronts, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Stop, Dave. Co to bylo? Co to bylo na těch volbolech? Já jsem to teďka sledoval s váma. Sleduju to asi po 2 měsících to video. To je konečná ty volboly, co to je prostě? Já poslední volbol dávám na 3krát. Teď se směju, ale tam by bylo určitě dobreko a málem jsem se z toho víte co? No. Asi víme, na čem zapracovat. Finální čas máme hodina 13:39, takže je to nějakých 45 vteřin zlepšení oproti Londýnu, což beru všema 10, protože to byl první závod ze 3 ve Varšavě, který mě tam čekal. V následujících videích budou následovat double s Kubou a třetí závod ze 3 bude mix double se Sejby. Takže první závod, single pro PR-ko, chtěl jsem určitě lepší čas, ale i tak jsem spokojený, protože každý progres se počítá a ta příprava je velmi náročná. Závod je spíš taková třešnička na dortu a hlavní je se nezranit a pokračovat v té přípravě dál, protože ten hard work se určitě na konci dne vyplatí a já počítám to, co bude na konci roku 2026 a ne co je teďka. Když si vemu splity, tak určitě jsem chtěl běžet rychleji než v Londýně, což tomu neodpovídá realita, což mě upřímně hodně štve. Nevím, jestli jsem se na těch bězích jako šetřil, abych byl v pohodě na stanovištích, už si to moc nevybavuju, ale každopádně zpětně mě to fakt hodně sere. Víceméně stanoviště hodně podobné. Na Farmers jsem tam zandal 33 vteřin a na Lunges 40 vteřin, takže tohle je ten největší rozdíl. V čem bude teďka rozdíl, protože tohle video se natáčí už po půlmaratonu v Olomouci, kde jsem dal nové PR 4:09 na kilák, za což jsem nesmírně šťastný a tímto dnem taky skončila ta ultimátní běžecká příprava, kdy už s tím běžeckým časem jsem naprosto spokojený, 10 jsem tam běžel pod 40 minut, takže tohle je naprosto top a teďka už se zaměřím extrémně na chcípání v zóně 4 na threshold trénincích Hyroxových. Ten tréninkový plán se teďka bude upravovat na 2 až 3 double threshold tréninky a mezi tím fakt jako easy regenerační Z2, abych to stíhal regenerovat a vstřebávat. Uvidíme, jak to půjde. Když to nepůjde, tak budu spokojený i s jedním double thresholdem, potom prostě budu postupně přidávat, říkám uvidíme, nejsem schopný předpovědět, jak na to tělo bude reagovat, protože sám vím, jak se po těžce odjetém tréninku v thresholdu nebo ve VO2 Maxku cítím. Takže to by bylo všechno, doufám, že jste si video užili, já jsem si ho teďka zpětně velmi užil, ale při závodě jsem hodně trpěl. Už mi to teďka zase zpětně dochází, když si vzpomenu na ty pocity ve Varšavě, vím, že to bylo opravdu
Opět hodinu a čtvrt sebetýrání a těším se, až to sebetýrání nebude a bude to někdy třeba i pěkný zážitek, což si ale upřímně myslím, že nikdy nebude, co se týče Hyroxu. Takže tak, díky moc za zhlédnutí, díky moc za veškerou vaši podporu, jste úplně neuvěřitelní. To, co se děje na závodech, jsem vůbec nečekal, že se bude dít. Potkávání se s lidma z Hyrox community je taky naprostá bomba, protože ještě jsem snad nepotkal nikoho, kdo dělá Hyrox a neměl bych si s ním co říct i mimo ten sport. Je tam ta mentalita opravdu hodně podobně nastavená. Takže opravdu všem díky, když spojíte slovo kameraman a kamarád, tak vznikne kameraman. No, takže jsem chtěl jenom říct, že kamarád, teda kameraman mi tady říká, abych nezapomněl na to, že máte dát like, sledování tohoto kanálu a když tak nějaký super dobrý komentář, jak to umíte, a to je všechno, jak vy zase můžete podpořit mě na téhle cestě v onlineu. Tak se mějte, makejte a jediným možným způsobem, jak dosáhnout progresu, je samozřejmě propocený trénink, jak říká tady právě můj kameraman. Tak čus. Pokud ve svém tréninkovém plánu pro Hyrox nemáš threshold tréninky, tak si to řekněme úplně na rovinu. Děláš extrémní chybu, která se ti během závodu vymstí.